Děkuji mě to tam. Bobá blbý, jo. No takovýhle kůčíků jsme hledali tenkrát jim upad u podaláku, tátovi utopili motoru v kolese a byli skoci vysraný a volali kůčku za Raždivic, jestli bychom jim ho nenašli. Tam je přece jenom pořád ještě kolem 20 metrů pod podalákem. Ale no, každý to není úplně super, víš sama, že já jsem na jaře měl 2-3 kšefty, že jsem musel s tím Schneiderou a byl to na velký stage, prostě ten kontrabas má takový kmitočet, že to prostě trhá bedny. Bohužel, oni tam neměli kvalitní bedny, ale to slyší, že je to dobrá jít do Blitzku, takže to jsou a mě z toho lezá do pole a vůbec nic vydá. To okamžiku na klasiku? Na Matňu je dostane tě plásky. Ale luxus, jako v tom Rudolfu, to je prostě úplně úžasné. Kačenko, já ti to věřím, tak krásný, ale... jako já to postavit, ale co jsem říkal, že jako, tady máš kamarády a známí, se dostat na ten... Bacha, musíš tam pustit. Krásná ukázka. Já ti uhnu, neboj. Jak nemůže dejít? To smrl, to smrl, a navíc dílo, to bylo to, a skočila takové vše. A my skočila čámky, půl metru, když smrl, tak skočila čámky. Vidím vás, dobrý, dobrý. Najel si na boj, zavřel si loď, která tebe najela. Jeď dál. Jeď dál, jeď dál. Měla by tam být otočka. Odpadej! Hej, co děláte? Ale proč jedeš doleva? Musím se vidět. Jenom jdu zbalit boj, protože tam je zapasný, že je to.
pracovat.